Dobrá, tak ještě jednou dobrý den, vítám vás tady. Já když jsem připravoval tuhletu přednášku, tak jsem si říkal, jak to pojmout, protože Wi-Fi to je takový, co v podstatě všichni známe, je to všude kolem nás a všichni si myslíme, že tomu i rozumíme, protože nám to nějak funguje. Když nám to pak nefunguje, tak se divíme, proč nám to nefunguje. Tak já jsem tuhletu přednášku pojal jako takové volné pokračování té přednášky, co jsem měl na minulých Linux Days před rokem. A snažím se tady rozvinout některá témata trochu dál a hlavně jako zmínit tady to, co se stalo v minulém roce nebo v tomto roce a co jsou ty novinky a to, co nás čeká nebo co si myslíme, že nás bude čekat za rok, za dva roky třeba. Takže začátek bude takový trošku opakovací, ale nicméně podívejme se na to, vlastně kde, jak se Wi-Fi dostala až tam, kde ji máme teď a jak ji známe. Tahle ta tabulka někoho možná vyděsí, ale je to takové shrnutí vlastně všech IEEE standardů, které popisují bezdrátové sítě trochu Wi-Fi, které definují jejich vlastnosti a které teda říkají, jak by ty Wi-Fi sítě měly fungovat. Poslední dva řádky, to je trošku budoucnosti. Příští rok 2016 a rok 2019, třeba se tam dočkáme nějakých přelomových záležitostí. Když to vezmeme chronologicky, tak někdy od toho roku 95, možná i o něco dřív, ty roky berte trochu s rezervou, někdy je problém dohledat správné datum. Většinou by to měl být rok, kdy ten daný standard jakoby vstoupil v platnost. Ale jak víme, třeba u standardu 802.11.n hodně dlouho se fungovalo s jakousi verzí draftu, než byl ten draft schválen jako finální podoba standardu. Trvalo to nějakou dobu a přitom už jakoby zákaznická zařízení byla na trhu a dlouhou dobu. Takže berme ty časy s rezervou, jsou tam spíš jenom pro takovou orientaci, jak dlouho to trvalo. No a když se podíváme na 1995 až 2015, tak jestli se nepletu, je to už 20 let, co nějakou dobu, to je už nějaká doba, teda, kterou se zabýváme bezdrátovýma sítěma. Čili do roku 95, já tady ten první řádek, není to standard, hovořím jako o pre 802.11, existovaly různá řešení třeba, která nebyla standardizovaná, šlo o proprietární technologie, která umožňovala nějakým způsobem přenášet data počítačové sítě vzduchem, bezdrátem. Což bylo to, co jsme tehdy chtěli. Propustnosti byly velmi malé, ale na tehdejší dobu nám to stačilo. Rozhodně na nějaký 4K video to nebylo. No a jak běžel čas, tak se začalo objevovat nám oblíbené a známé Bčko. Někoho to dneska překvapí, ale mělo to jenom 11 megabitů čistou propustnost. Potom Gčko, Ačko, což bylo rozšíření do 5 GHz pásma a až to z našeho pohledu už velmi zajímavé Nko, které přineslo technologie jako MIMO a už se tam dalo hovořit o nějakém, jakoby řekněme, velkém objemu dat, které jsme dokázali tlačit z té drátové infrastruktury tím bezdrátovým médiem pomocí těch radiových vln do klientského zařízení. No a nejaktuálnějšími novinkami je standard 802.11ac a nyní konkrétně jeho, řekněme, těžko říct, jestli hovořit o rozšíření nebo o vylepšení standardu, spíš řekněme o doplnění standardu 802.11ac/WAVE 2. Tam jsme nyní na tom třetím řádku od spoda, kde teda standardy AC jsou definované pouze pro 5 GHz pásmo, takže když si koupíte nějaký ten krásný router od TP-Linku a máte na něm napsáno, že je to ACčko, tak ACčkem se s váma bude bavit jenom v 5 GHz pásmu, v 2-4 GHz to bude obyčejný Nko. Jo, nebo ACčko, 1x1, nebo něco takového. Ale rozhodně ve 2,4 GHz nemáme prostor na to, aby jsme tam mohli dělat nějaké cakeless kanálama, mohli nějakým způsobem spojovat a dělat takovéhle pěkné věci. No a ta budoucnost 802.11ah, možná v lednu už se dočkáme, je to standard pro pásmo 900 MHz, což je taky jedno z volných pásem radiových frekvencí. Maximální propustnost 40 megabit nikoho asi tak úplně neposadí na zem,
ale k čemu nám to může stačit? V dnešní době je velmi opakovaný a skloňovaný termín Internet of Things. Řekněme, že 40 megabitů by nám mohlo stačit na to, aby jsme se bavili se všema těma Raspberry Pi a různýma jednotkama na ovládání, topení, senzorama všeho možného prvního i posledního. Takže třeba pro Internet of Things pásmo 900 MHz může být užitečné. Proč? Protože radiová vlna na frekvenci 900 MHz má z tohoto pohledu mnohem lepší prostupnost materiály, zdivem, překážkami a tak dále, než vlna na 2,4 GHz nebo na 5 GHz. No a pak tady máme ještě takový hodně do budoucnosti standard 802.11ax, což je opět v 5 GHz. A pánové standardizátoři nám tvrdí, že budeme schopni v 5 GHz komunikovat rychlostma okolo 10 gigabitů za sekundu. Tady si zatím nedovolím spekulovat, nechme se překvapit, co nám přinese rok 2019. Tak, pásmo 2,4 GHz. Opakuju to neustále a myslím si, že je to potřeba opakovat, protože stále existuje spousta lidí, kteří tvrdí, že Wi-Fi rozumí, ale neuvědomují si základní fakt, že ve 2.4 máme pouze 3 nepřekrývající se kanály. Je to potřeba vést v patrnosti a pak na konci přednášky, pokud zbude chvíle času, tak uvedu jeden příklad, se kterým se můžeme setkat všude, víceméně všude, ale toto je potřeba mít v hlavě a 1, 6, 11 jsou naše 3 oblíbená čísla. A pokud se nechceme vzájemně rušit, tak bychom to měli nějakým způsobem dodržovat. Samozřejmě, když zajdeme do nejbližšího paneláku, pustíme tam nějaký skener, tak na nás vyskáče 50, 60, možná i víc bezdrátových sítí díky pomoci UPC, free Wi-Fi, určitě jich bude více jak 50, tak to na nás vyskáče a zjistíme, že se tam všichni tak jako krásně rušejí a všichni to smažejí tím plným výkonem, co ty routery dají. Děkujeme Linksysu taky. Jo. Takže 2.4 v tuhle chvíli je to už uzavřená věc, nemáme tam moc co vymyslet a jak si v tom pásmu budeme škodit, tak nám bude sloužit. Jo. Je to čistě u nás. Bereme ohled na to, že tam kromě Wi-Fi existují i věci, jako je Bluetooth, jako jsou bezdrátový telefony, jako jsou nejrůznější bezdrátové kamery, chůvičky, mikrovlnné trouby, pozor na to, dálkově ovládaný modely dneska s příchodem všemožných dronů, quadrocopter, hexakopter a jiných podobných krásných hraček z Číny. Všechno tohleto komunikuje v pásmu 2,4 GHz a zrovna ty drony, které můžou uletět docela velkou vzdálenost, potřebou používat značný výkon, jo, aby se dorozuměli s nějakým ovladačem. Takže berme na to ohled. A pásmu 5 GHz, tam jsme na tom lépe. Často upozorňuji, a zase to zopakuju, funguje, je tam určitá roztříštěnost. Napříč světem máme k dispozici jenom dílčí části tohoto pásma. V podstatě dá se říct, že jako globálně dostupné je tady ta první část označovaná jako UN1, což jsou kanály 36 a 48. Tohle to by mělo umět každé zařízení. Já jsem třeba udělal zkušenost s některýma mobilama, že jsem zjistil, že dokonce i z této části pásma podporují některé kanály a prostě na jiných kanálech 5 GHz síť neuvidí. Jo, takže není to tak samozřejmá záležitost stále dneska, nicméně standard AC předpokládá maximálně fungující 5 GHz pásmo. V tomhletom pásmu fungují meteoradary, fungují tam různá vojenská zařízení pro, řekněme, televizní a rozhlasové vysílání, různé spoje mezi pozemní a tak. Je potřeba tam chovat se obezřetnějc, aby jsme někoho nerušili. Já se k tomuhle obrázku pak ještě vrátím, až se budeme zabývat vysloveně rozšířením Wave 2. V tuto chvíli nám to stačí. Tak a novinky tohoto roku. Konečně se nám začínají objevovat v tomto roce zařízení standardu Wave 2 na trhu velmi opatrně. Já sám někdy si říkám, proč vlastně rozšíření Wave 2 vzniklo a myslím si, že je to z toho důvodu, že prostě výrobci nedokázali technologicky zvládnout všechno to, co poskytuje standard AC a proto si to rozdělili na dva kroky
aby hlavně něco uvedli na trh a pak jsme mohli říct, hele, podívejte se, máme vylepšenou verzi, chtěl by to, abyste si koupili to a to, co jste koupili před rokem a půl, to už nestojí za nic, kupte si Wave 2, jo. Takže nějak takhle to třeba mohlo být. Či máme konečně na trhu Wave 2 produkty. O tom, co nám to přinese nebo vezme za chvíli. Potom z oblasti biznesu HPčko koupilo Aruba Networks, z čehož jsem na začátku trochu smutnil. Naštěstí se teda ukázalo, že Aruba Networks bude v rámci HP fungovat pořád trochu nějak jako samostatně, takže zatím Aruba Networks je tady s náma pořád jako NHP company. Juniper, který předtím měl partnerství s Arubou a když jste měli síťové prvky od Juniperu, tak s velkou pravděpodobností by vám navídli řešení od Aruby bez drátové sítě, tak Juniper se musel porozhlédnout jinde a zbyl mu Rakus, protože už moc jako těch velkých hráčů na trhu s Enterprise Wi-Fi nemáme. A stejně tak jistý smutek byl asi u Dellu a Alcatel Lucentu, kteří si taky OEM-kovali řešení od Aruby. Tak můžeme zmínit i narůstající vliv LTE, a to nejenom na úrovni mobilních sítí, ale i v podstatě jakoby v klientském přístupu jakoby uvnitř nějaké firmy, když tak řeknu. Příkladem buď třeba letiště Heathrow, které se snažilo řešit pokrytí v podstatě té své obrovské plochy tak, aby mohly přenášet data víceméně mezi mobilníma jednotkama, což jsou různá servisní vozidla a tak dále, různé údržbářské čety, přenášet data s nějakým jejich centrálním systémem. Zjistili, že kdyby toto měli pokrývat Wi-Fi-nou, tak by jednak museli všude stavět nějaký stožár s venkovním APčkem, což na letišti není ideální případ. A hlavně by se jim to docela prodražilo, protože těch APček by potřebovali opravdu hodně. Tak tady vhodně nastoupilo LTE, v podstatě v zákaznickém pásmu, protože LTE už patří do té skupiny softwarově definovaných radiových sítí SDR, takže není problém v podstatě ho pustit na libovolné, jenom trochu rozumné frekvenci. A v podstatě letiště Heathrow si vybudovalo vlastní LTE síť, kdy ty mobilní jednotky jsou vybaveny LTE terminály a teprve až třeba v tom vozidle je instalovaný malej Wi-Fi access point pro ty klientská zařízení. Ale to, řekněme, páteřní spojení s centrálou je realizováno pomocí LTE. Je to díky tomu, že na LTE máme sice o něco nižší propustnost, než řekněme u ACčkové Wi-Fi, ale zase máme možnost mít docela velké pokrytí z relativně malého množství základnových stanic. V podstatě je to taková, hlavně v Evropě se to objevuje jako náhrada WiMAXu, který se tady vůbec neprosadil. Třeba Jižní Amerika na WiMAXu docela běží, ale Evropa, tenhle ten svět tady náš, WiMAX víceméně. Setkal se někdo z vás s instalací ve WiMAXu ve vašem okolí? Ne, já taky ne. Jednak cena, pásma, licence, hej to. Takže tolik k tomu jako LTEčko. Já si myslím, že třeba do budoucna se budeme moct dočkat i LTE v rámci nějakého volného pásma frekvencí. Uvidíme, co nám doba přinese. Wi-Fi vstupuje do business plánu. V podstatě každý výrobce Wi-Fi vám dneska nabízí nějaké řešení pro business. Jak zákazníka přilákat na to, že máte Wi-Fi, jak mu dodat nějakou informaci a jak nejlépe toho zákazníka nasměrovat tam, kam chcete. Vy třeba obchodní centra, systém Meridian, v podstatě každý váš telefon, i když ho máte sebou, neustále vyhledává Wi-Fi síť, vysílá nějaký beacon každých nějakých 100 milisekund, snaží se naskenovat se ve vzduchu. A pokud máte vhodnou infrastrukturu, tak dokážete tyhle ty oznámení zachytávat a pokud máte tu infrastrukturu dostatečně hustou a vybavenou chytrým softwarem, tak zjistíte, že ten člověk se vyskytuje někde tady, třeba s přesností plus minus 4-5 metrů. Máte plán toho vašeho obchodního centra a někde zjistíte, že ten člověk právě teď třeba napsal na Facebook nebo tweetnul, že si polil košily. A ten člověk vám jde tím obchodním centrem a teď tam je plazmový panel nebo dneska spíš ledkový panel. Vy zjistíte, že u toho panelu, tak mu tam napíšete, hej Karle, v třetím patře mají slevu na košile, nechceš tam zaskočit? Jo? Takže tohle je i třeba budoucnost využití Wi-Fi v biznisu. Je to věc třeba, kterou já bych se nechtěl úplně dočkat, že takhle na mě každá plazma nebo ledka bude personalizovaně hovořit, ale
svět biznesu je všemocný. Wi-Fi se nám stává prodejním nástrojem. Další věc, to jsem tam vsunul tak jako stranou trochu, protože téma mě zaujalo. V dnešním roce byla v podstatě klasifikována nelátková závislost na internetu, sociálních sítích a mobilních zařízení a s tím spojená spousta zdravotních dopadů, které nám to způsobuje a ani si to neuvědomujeme. V podstatě lékaři a zdravotnický personál zjistil, že když jsme závislí třeba na sociálních sítích, tak to má na náš mozek úplně stejné účinky, jako když jsme si práskli LSD nebo něco takového. Jo. To u té mládeže, to očekávání, kdy jim přijde prostě nějaký like na tom Facebooku nebo něco takového, způsobuje to stejné vylučování stejných hormonů v mozku, stejné pocity štěstí a tak dále, jako když jste závislí na regulérních drogách. Jo. Takže je to věc, kterou taky budeme muset, která si myslím, že k tomu našemu tématu patří, protože Wi-Fi je nástroj, jak zpřístupujeme tu konektivitu do těchto zařízení a ta její všudy přítomnost v podstatě umožňuje těm lidem být závislí. Řekněte si sami za sebe, když jedete někam na dovolenou nebo něco takového, kdo z vás řeší, jestli hotel má Wi-Fi? No, skoro celý, až tamhle na tu stranu víceméně celý sál, jo. Takže je to věc, která nás zajímá. A kdo z vás si dovede představit, že by na těch 14 dní někam odjel a neměl s sebou Wi-Fi capable zařízení? Dobrý, tak to mě uklidnilo trochu, jo. Nicméně je to věc, nad kterou bychom se měli zamýšlet, měli bychom sledovat své okolí a věnovat se mu, aby k něčemu takovému nedocházelo. Jenom namátkově, týká se to hlavně teenagerů, co se u nich projevuje. Různé zápěsti rukou, kloubů, poškození zraku. Většina těch dětí na internetu pomocí mobilního zařízení visí dlouho do noci, někdy až skoro do rána, mají zhasnuto a přestože ty displeje mají nějaké řízení, podsvícení, tak jsou soustředěni svým zrakem na jasný zářící bod. Poškození zraku, prostě vnímání barev, reakce na kontrast se dostavuje velmi záhy. Jo, není to věc, kterou bychom měli brát na lehkou váhu. Tak zpátky k biznesu a k Wi-Fině. Gartner předpovídá růst investic do Wi-Fi v takovýchhlech číslech, jako tady jsou. Víceméně o polovinu víc peněz do roku 2019, že budou firmy investovat do Wi-Fi instalací. Jsou už to, prosím vás, naše miliardy dolarů přepočteno z těch amerických bilionů. Jo? Takže, no a když hnáš lokálně, my na Karláku, na Felku jsme teda dokončili migraci a máme v tuhle chvíli 50 access pointů, dva kontroléry v klastru a za ten rok, co to máme hotové, nebo půl rok, jsme na to nemuseli naštěstí šáhnout, jak to funguje dobře. Tak, nové produkty. V podstatě zatím znám tři rozumné Wave 2 zařízení, a to od Aruby, od Rakusu a od Cisco. Pak jsem objevil ještě cosi od firmy Xyrus, nevím přesně, jak se to čte, protože jsem o nich neslyšel. Něco mají, u nás se to stejně nedá rozumně dostat. Zatím Microtik, Ubiquiti a výrobci, co se specializují na ty spíš levnější produkty, nic, co by bylo Wave 2, nemají. Všechny ty produkty od Aruby, Rakusu a Cisco jsou víceméně shodných vlastností. Řekl bych, že vevnitř bude stejný čip od Qualcommu nebo Etherosu nebo od nějakého takového výrobce. Co je tam zajímavá věc, je tady to blé, ty pro kteří netuší, tak to znamená Bluetooth Low Energy. Tamhle Pavel píše na mě, významně pokyvuje hlavou, že ví. Tak. Takže Bluetooth Low Energy je to v podstatě vysílač uvnitř toho APčka a možná si říkáte, proč máme v APčku Bluetooth. Je to z důvodu různých zařízení právě i pro Internet of Things, které využívají low energy standard. Můžete s nima komunikovat za pomocí toho APčka. Jsou to různá bateriová zařízení, různé senzory, součásti zabezpečovacích systémů, různé inteligentní komponenty. Viděl jsem teď věci, říká se tomu tokeny. Zatím takovou aplikaci, na kterou jsem narazil, dáte si do nějakého baťohu třeba svůj Bluetooth token a pak ho doma najdete, kam jste ho zastrčili nebo něco takového. Jiné využití zatím mě nenapadá. Ale můžou to být různé senzory a tak dále. Ano, Vavle?
přesně tak, ble, ano, hezký český výraz, ble, Bluetooth Low Energy. Takže máme to integrované už v těch access pointech, dá se pak komunikovat s těma zařízeníma. Jinak všechny jsou 4x4 multi-user MIMO, což je největší přínos Wave 2. Co to přesně znamená, dostanu se k tomu za chvilku. Tak, co nám vůbec standard AC a AC Wave 2 přináší? Někdy se to nesprávně označuje jako gigabitová Wi-Fi, protože tenhle ten termín už se nějak, a sice se tady zažil víc, ale jinak myslím byl vyhrazen pro tu Wi-Fi v pásmu 60 GHz, která zatím reálního nasazení se nedočkala. Jak se zopakuju, standard AC pouze v 5 GHz, protože je založen na tom, že spojujeme k sobě a společně využíváme více 20 MHz kanálů, tak musíme mít nějaké ty kanály k dispozici. Ve 2.4 toho nemáme moc spojit. Tam bychom spojili tak dva kanály a už nikdo jiný by si moc neškrtnul. Jo. ACčko oproti NQ umožňuje slučovat těch kanálů víc, takže v ACčku jsme schopni sloučit 2, 4, takže budeme mít 80 MHz kanál, nebo právě rozšíření Wave 2 přináší možnost sloučit kanály až na 160 MHz superkanál. Jo. To, když už se na to podíváte, značí, že v pásmu 5 GHz začne být pěkně těsno. Jo. Další věc, kterou nám přináší standard AC oproti NQ a verze Wave 2 se toho drží, je QAM modulace 256. Jo. Je to vyšší řád modulace než QAM 64, zjednodušeně, aniž bychom zacházeli do nějaké teorie komunikačních systémů, tak QAM 64 nám dokáže přenášet 6 bitů na jeden symbol. Modulace vyššího řádu 256 nám přenáší zhruba 8 bitů na symbol, čili dosáhneme tím jakoby vyšší spektrální efektivity. V tom spektru frekvencí přeneseme více užitečných dat. Tak, co z toho samozřejmě plyne? Modulace vyššího řádu, nižší odolnost vůči rušení a jiným podobným vlivům. Potřebujeme mít lepší vysílač a hlavně lepší přijímač, aby dokázal ten signál úspěšně demodulovat a vytěžit z toho víceméně šumu užitečný data. Tady mám poněkud nekvalitní obrázek ze svého analyzátoru. Je to fotka mobilem, můžete tam vidět v podstatě sloučení dvou 20 MHz kanálů, jo, u ACčka. V podstatě levá, pravá polovina je jeden kanál. Jo. Ta čára uprostřed není středová frekvence jednoho kanálu, ale to hranice těch dvou kanálů. Čili celé je to široké 40 MHz. Tak když srovnáme mezi sebou 802.11n a 802.11ac a AC Wave 2, ty modré sloupečky, to jsou specifikace. To je tak, jak je nadefinovaný standard a to, čeho jakoby mělo jít teoreticky dosáhnout. Jak pak vypadala konkrétní implementace, to můžeme vidět v těch bílých sloupečcích, takže tady máme ENCO a tady máme ACčko a ACčko Wave 2. V podstatě všechno jsem to zmínil, tak jenom to tu máme hezky pod sebou. Oproti ENCO ACčko hlavně vyšší řád modulace a ve verzi 2 pak máme víc těch takzvaných prostorových streamů. ENCO a ACčko jednička mají po třech, přestože specifikace ENCO už umožňovala 4, ale ACčko Wave 2 má 3 až 4, záleží na konfiguraci a ty větší možnosti slučování kanálů. Hlavní pak novinkou je teda multi-user MIMO oproti single-user MIMO, který bylo u ENCO a ACčka první verze. A ještě tady zmíním beamforming. U ENCO tam beamforming byl realizovaný čistě na
vůli výrobců zařízení a byly to proprietární nestandardy, takže kompatibilita byla dost bídná. Standard AC už definuje beamforming tak, jak je jako jakýsi součást toho standardu. Či můžeme věřit, že nás by to, že by to pro nás mohlo nějakým způsobem fungovat. V podstatě z těch všech technických parametrů nás pak zajímá, jakou dosáhneme propustnost té sítě, jaký bude její dosah a kolik obsloužíme klientů v daném čase. To jsou takové základní tři parametry a samozřejmě víme, že propustnost a dosah jdou proti sobě. Čím více klientů, tím méně jim můžeme dát šířky pásma a tak dále. Musíme hledat nějaký vhodný kompromis a to pásmo vhodně řídit tak, aby jsme pokud možno každého obsloužili, nikoho extrémně neprotěžovali a nikomu neškodili. QAM 64 versus QAM 256. Toto, co je tady na těch obrázcích, to je takzvaný Constellation Diagram. Je to vyneseno v polárních souřadnicích. Tady to černé, to je QAM 64. Je tam těch bodů méně. A v podstatě každý ten bod odpovídá mu nějaká fáze a nějaká amplituda. Je to kvadraturně amplitudová modulace, takže modulujeme zároveň fázi a amplitudu toho signálu. A tady na svislé ose máme amplitudu, v fáze jsou vlastně, je úhel od počátku, či pro každý ten bod jsme schopni stanovit souřadnici v podobě úhlu a jeho amplitudy. Modulace 256 k vám přináší těch bodů, těch stavů více. A když máme něčeho více, tak už nám něco říká, že to začne být problém, protože musíme dokázat ty jednotlivé stavy odlišit. Protože každému tomuhle stavu je nadefinována nějaká binární hodnota a modulátor tak ten signál zamoduluje a demodulátor musí být schopný přijít na to, o který stav té modulace jde, aby získal zpátky tu binární hodnotu. To je namapované. Konkrétní binární hodnota na konkrétní stav. A tady na těch obrázcích to vypadá krásně, protože jsou to modely. Ono ve finále pak ty body jsou různě rozmazané, zašuměné, rozplizlé, někdy se slívají do sebe, takže odlišit pak vlastně o jaký stav jde je velmi těžké a už to pak směřuje na velmi pokročilé metody zpracování signálu a skoro bych řekl až nějaké jakoby predikce a filtrace toho, co vlastně za hodnotu přijímáme. Tak, teď ty samotné inovace standardu Wave 2. Multi-user MIMO, více prostorových streamů, širší kanály a pak řekněme vylepšení v oblasti spotřeby a zpracování signálu. To je důležité pro mobilní klienty, protože sami víte, že když vezmete nějaký mobilní telefon, tablet, necháte ho přenášet data sítí, tak víte, že se vám za docela krátkou dobu hodně zahřeje a za chvíli mu dojde baterka, protože pořád musí vysílat. Pokud ho máte položený jen tak někde na stole, tak většinou je v nějakém režimu hibernace, čas od času pošle nějaký beacon na to APčko, jakože tady pořád je, že s ním máme počítat, ale má ten vysílač víceméně 95% času vypnutý a díky tomu šetří energii. Tak teď jedno po druhém. Multi-user MIMO, co nám to přináší a proč já to pokládám asi za jedno z nejvýznamnějších rozšíření AC standardu. Klasické single-user MIMO fungovalo nějak takto, že máme, řekněme, N antén na vysílači, N antén na přijímači a za pomoci nějaké časové analýzy v těch signálů v podstatě přenášíme jakoby více toků dat, více toků informace paralelně tím vzduchem. A pak díky tomu, že každý ten signál dorazí v trochu jiném čase, řádově o pár nanosekund, tak jsme schopni zjistit, co k čemu patří. Víceméně je to takový jakoby prostorový multiplex, bych to nazval. Jakou to mělo nevýhodu, bylo v tom, že pokud se nám na APčko připojil klient nějaký mobil, který byl 1x1, či mohl zvládnout jeden stream, tak prostě všichni museli jet na jednom streamu a nedokázali jsme ty volné streamy nějakým způsobem rozdělit na ty klienty. Multi-user MIMO přináší věc tu, že klidně můžeme ty streamy takhle podělit pro více klientů.
Tady mám příklad 2x2. Samozřejmě může nastat situace, která bude nejčastější, že, a proto i máme ty 4 streamy u těch zařízení většinou, že máme nějaké zařízení typu notebook nebo tablet, který je schopný využít 3x3, a vedle toho chceme obsluhovat nějaké klienty typu mobil, který mají většinou 1x1. Už jenom čistě z toho důvodu, že do toho mobilu se nám těch N anten moc jako nevejde. Takže toto je velmi efektivní. Snižuje v podstatě, znamená to, že v daném čase dokážeme obsloužit více klientů, čili ušetříme to pásmo do budoucna. Jo, vůbec celé AC Wave 2 je spíš o šetření s tím radiovým spektrem, než že bychom tam nějak zázračně zvyšovali ta propustnost jakoby té samotné technologie. To zvýšení propustnosti dosáhneme toho, že ušetříme ten čas a v tom čase, který ušetříme, můžeme obsloužit někoho dalšího. Či tohle je ten zásadní rozdíl a asi nejvýznamnější přínos. Potom ještě zpátky k tomuhle obrázku slučování kanálu. Jak jsem hovořil, můžeme ve verzi Wave 2 sloučit až na 160 MHz superkanál, což jsou tyhle ty zelené obdélníčky. A jak vidíte, vešly se tam dva. Máme tady jednu mezeru zde, jeden gap a pak ještě gap tady. To jsou frekvence, které se nesmějí využívat buď celoplošně nebo v některých částech světa, takže na výrobce by to pak kladlo velký nároky na to řešit opravdu do kterého regionu na světě to APčko a to zařízení bude putovat. Aktuálně Cisco sestavilo nějakou expertní skupinu a lobuje za to, aby se uvolnily ještě další frekvence tak, aby jsme zde mohli mít ty 160 MHz kanály, alespoň 4. Jo. Což by nás dostalo do dost podobné situace, jako je pásmo 2,4 GHz s 20 MHz kanály. Takže uvidíme, co nám přinese, tohle, jaký výsledky budou těchto těch jednání. Zatím se zdá, že je to na, ta cestě, že je to na takové jako rozumné cestě, takže budeme mít k dispozici snad 460 MHz kanály. V tuhle chvíli neznám jakoby klientský zařízení, který by to dokázalo rozumně využít. Možná, že příští generace Apple zařízení něco takového bude mít, protože Apple byl první, kdo implementoval 3x3 ACčko, tak uvidíme, jestli bude mít ACčko Wave 2 taky takhle implementované. Jo. Čili, jak vidíme, začínáme nám být v tom radiovém spektru těsno, už i v 5 GHz, a to jsme si říkali, že 5 GHz nám bude stačit. Pak do toho vstupují takové věci jako Dynamic Frequency Selection, což je povinnost mít to implementováno ve firmwareu těch zařízení, pokud se vám objeví zdroj nějakého jiného signálu, jako je třeba meteoradar, nějaké jiné komunikační zařízení, ať už je to policejní věc, státní správy a tak dále. Prostě jiný zdroj signálu, tak to zařízení typu Wi-Fi musí z té frekvence utíct. Jo, musí uvolnit. To řeší právě to DFS. Pokud by se nám tohleto ve větší míře dělo při tom slučování kanálu a furt by jsme někam utíkali, protože na nějaké části těch frekvencí nám někdo takhle komunikuje, tak by jsme to nedokázali moc využít. Beamforming. To je taková věc, kdy i můj názor na ní je zatím docela nejasný a spíš člověk musí věřit tomu, že to tak funguje. Výrobci zařízení tvrdí, že jsou víceméně schopni v čase za pomoci regulace výkonu jakoby směřovat, řekněme, ten tok energie, to směřovat tu energii z APčka směrem k tomu klientovi tak, aby nevysílali všesměrově, ale aby vysílali, řekněme, v nějakém svazku směřujícím k tomu klientovi. Díky tomu, že je k dispozici vícero antén, tak můžeme si představit, že bychom dokázali ten tok energie někam nasměrovat. Tenhle ten obrázek mi ještě přijde tak jakože docela v souladu s realitou, že je to spíš takovej maglajs, takovej chumel. Někteří výrobci, jako třeba D-Link, ty, když bych to nakreslil, tak vytvářejí něco, jakože řeknou, tady je access point, tady je klient, a my dokážeme udělat tím beamformingem to, že tady máme jeden lalok do strany, jeden lalok tak, a takhle k němu natáhneme něco velikýho. Jo? Tohle tvrdí D-Link. Já si myslím, že to není rozumně jako možný něco takovýhleho dělat. Jo?
Takže tolik k beamformingu, jaký to bude mít přínos, to nám ukážou až praktické implementace. Zase je to o tom, že ušetříme nějakou část toho pásma, i když tady jenom v některém směru. Tak a to, co nám přináší ACčko za paradoxy, nebo kde jsou, řekněme, jeho nevýhody. Já jsem ty paradoxy skladal dva v podstatě. Paradox číslo jedna. My najednou máme access point, který si hraje na to, že je schopný k klientovi přenášet více než 1 gigabit za sekundu. No jo, ale většina našich switchů, většina našich kabelů je právě 1 gigabit. Tak co uděláme s tím, když budeme mít 3x3 APčko nebo 4x4 APčko, který najednou chce 2 gigabity, víc jak 2 gigabity, jak to tam dostaneme? Tak zatím víceméně všichni výrobci nám nabízejí shodně to, že jsou prostě na tom APčku dva porty, které se konfigurují jako nějaký Ether channel nebo prostě LACPčko nebo něco takové, prostě nějaká linková agregace, což znamená, že na switchi potřebujeme dva porty gigabitový, což ve výsledku bude mít, že budeme potřebovat více switchů, a protože budeme potřebovat i více těch kabelů, tak budeme potřebovat více patch panelů a více racků. Jo, takže paradox je v tom, že my budujeme bezdrátovou síť pro access přístup klientů, ale aby jsme ji dokázali vybudovat, budeme potřebovat mnohem více kabelů a mnohem více switchů. To není jako úplně to, co by nám přišlo ideální. Čili samozřejmě to, co jsem tu všechno zmínil, znamená růst nákladů. Switche, kabely, energetická náročnost. Ty APčka 3x3 a 4x4, aby dokázali vysílat naplno, využít tu svoji konfiguraci v plné míře, tak si nestačí s klasickým POE, ale potřebují POE+, to je takový to 60 W nebo něco takového. Takový to úplně našlápnutý POE. Jo. Takže v tomhletom já si dovoluju tvrdit, že teď nám tady výrobci těchto zařízení dlužej ten switch. Jo. Dlužej nám ten switch, který by dokázal ty APčka naládovat konektivitou a dokázal by je naládovat energií. Cisco v této oblasti podniká nějaké kroky, dalo dohromady N-based technologii, víceméně je to už teď zase jakási foundation, kde je sdruženo více výrobců zařízení a všechny ty hráče hlavní tam už najdeme a snahou je teda přinést technologii, která by po klasickém kabelu kategorie 5E nebo kategorie 6 na vzdálenost 100 metrů dokázala protlačit 2,5 gigabitu, respektive 5 gigabitů, včetně POE. Možná si řeknete, proč to, když už máme 10-gigabitový Ethernet, který funguje na metalické kabeláži taky. Tam já furt tu metalickou kabeláž vidím jako takový kompromis u té desítky a hlavně tam není standardizované POE vůbec. Což by zase znamenalo, že bychom ke každému APčku museli dělat zásuvku nebo vyrábět nějaký hybridní kabel, kde by šlo teda stranou napájení a stranou ty data. Optika je hezká, ale zase furt řešíme to napájení. Ano, potřebujeme CAT 7. Tak. A to by nám mohlo stačit těch 2,5 gigabitů v tuhle chvíli. S tou desítkou je to fakt problém, sice v rámci nějakého jednoho racku, kde máme Tor switch, který je RIE 45 a máme tam servery, které mají 10-gigabitový based interfacey, tak tam to dokážeme realizovat těma 3-metrovýma kabelama. Rack většinou větší není, nebo 5-metrový kabely, ale pokud bychom to chtěli táhnout někam dál, tak samozřejmě musíme investovat do drahý kabeláže kategorie 7 nebo něčeho takového a to už by se nám vůbec nevyplatilo. Takže tohle je ten paradox číslo 1. Budujeme bezdrátovou síť, ale vlastně potřebujeme obrovské množství kabeláže a fyzických prvků. Tak paradox číslo 2 a tady je ten obrázek, který jsem tam měl mít možná o něco napřed. Takhle vypadá ta QAM 256 modulace, když ji sejmete na nějakém analyzátoru, tak, jak vypadá doopravdy. Tato vypadá ještě hezky. Jo, je to rozmazané, fázově pootočené trochu. Rozlišit, co přesně je ten bod, když bychom to viděli na tom displeji naživo, tak dá se to. Tady už je to trochu máznutý, tady koukám ještě trochu sražený k sobě. Takže je to problém.
A co to má za následek? Ona ta QAM modulace sice zvyšuje efektivitu přenosu zhruba o 30%, ale oproti QAM 64, ale zase velmi jednoduše znázorněno, sníží se nám vzdálenost od toho APčka, kde jsme schopni využít ten maximální datový tok, který nám ta modulace poskytuje. Protože jednoduše je to složitější, ten constellation diagram, přenášíme složitější symbol tím vzduchem a když je složitější, tak je jednodušší ho rozbít nějakým rušením, zkreslením, odrazem a tak dále. Jo? Čili to je paradox číslo 2. Ono to vypadá, že těch access pointů budeme potřebovat víc, zhruba o tu třetinu, aby jsme dosáhli stejného pokrytí na maximální rychlosti, kterou nám poskytuje tato modulace 256 QAM. Jo. Čili tohle to jsou takové dvě věci, které jako ACčko, jo, hezká technologie, ale musíme to mít v patrnosti. Tak, zhodnocení toho ACčka jako takového. ACčko ani rozšíření Wave 2 nám nepřináší nějaký zázračný rozšíření nebo zázrační zvýšení propustnosti. Máme tam ten nárůst 33% díky QAM modulaci 256, nicméně zase tratíme na těch věcech, jako je menší pokrytí a tak dále. Toho jste si určitě všimli, že každý novější standard Wi-Fi potřebuje větší hustotu access pointů a to má menší pokrytí. Tak mám, co jsou výhody, které máme. Wi-Fi síť dokáže obsloužit více klientů v daném čase. Na straně klientů nám to vede ke snížení spotřeby těch zařízení. Protože pokud tu naši datovou potřebu uspokojíme v kratším čase, znamená to, že kratší dobu vysíláme, delší dobu jsme v klidu, šetříme energii toho zařízení. To je velmi významné, protože nevím, jak pro vás, ale pro mě hranice toho, kdy mobil nevydrží ani jeden den bez nabíječky, už je taková, jako že se mi to nelíbí a vzpomínám na svůj Nokia 6310i. Kdyby to někdo začal zase vyrábět, dejte mi vědět. Jo. Tak a ta neměla 6310, řekněme NG, aby tam bylo LTEčko, aby tam bylo Wi-Fi, ale stačil by mi ten černobílej displej jako terminál k mobilu nebo k notebooku. Jo. Tak potom multi-user MIMO. Schopnost provozovat jednakrát jedna klienty bez toho, aniž bychom negativně ovlivnili propustnost k 3x3 klientů, je super. To je to, co jsme potřebovali, protože těch mobilních zařízení je zhruba 2/3 a pokud nám ty 2/3 utlačují tu 1/3 těch klientů, který mají vyšší datové požadavky, není to ideální. Multi-user MIMO tohle to řeší a je to jednoznačně super. Neexistuje v tuhletu chvíli zařízení a myslím si, že asi nebude ani existovat, který by dokázalo využívat naplno 4x4 MIMO. Možná je možné, že někdo nakonec takovej stroj vyrobí, ale myslím si, že je to zbytečný, že nám bohatě stačí to, že jsme schopni oddát stranou ty 1x1 zařízení, což jsou všechny ty věci do ruky většinou, a pomoci tak těm zařízením, jako jsou notebooky, které mají 3x3. Co tohleto, když zvážíme a budeme vést v patrnosti, ty AC paradoxy a zvážíme celkový náklady, nějaký total cost of ownership takového řešení, tak nám to vyjde tak, že nevíme, jestli do toho investovat. Takže já říkám, že kdo má dneska nějakou starší síť nebo úplně starou Bčko, Gčko, tak ten ať rovnou čeká na Wave 2, protože, nebo prostě ať buduje ACčko. Ten, kdo má Nko, tak si myslím, že v dnešní době nemusí řešit vysloveně jako migraci na ACčko nebo na ACčko Wave 2. Nko je pořád hodně dobrý a stačí nám. Maximálně můžeme tu síť někde posílit nějakou lokální instalací ACčka nebo něčeho takového. Pokud by někdo měl snahu z ACčka utíkat na AC Wave 2, to je blbost prostě. To se zatím nevyplatí. Ale pro nový instalace určitě brát to nejlepší a to je AC Wave 2. V tuhle chvíli zatím jsou ty zařízení, ale bohužel dost drahý, protože každý výrobce má akorát ten jeden high level produkt a jakoby ty nižší řady zatím chybějí. Takže tohle to je
náš aktuální stav, kde jsme teď, to, co můžeme využít, co se nám nabízí. Zeptám se, jestli k tomuhle teď máte nějaký dotaz. Většinou je to tak, jak je ten výrobce vyčuraný, jak zachází se svým zákazníkem. Co já třeba znám u té Aruby, tak v podstatě jejich aktuální kontrolér bere, já nevím, 4-6 generací APček dozadu a samozřejmě i ty nejnovější, který teď přichází, ten náš 2 roky starý kontrolér bere. Jo, stačí jenom upgradeovat firmware. Těžko říct, myslím si, že tady v tom případě toho Wave 2 to byly opravdu velký oči na začátku, jo? Že ta naše technologie nebyla tak opravdu ještě vyspělá a je to i vidět na tom, že ty zařízení Wave 2 dlouho přicházely na svět, byly už oznámený, po tom, co byly představený, nešlo je koupit, vlastně všichni to představili někdy teď červenec 2015, první byl Rakus, pak přišla v zápětí Aruba a Cisco o něco později, Cisco to řešilo zase tím svým modulem pro řadu 3700, myslím, a teprve později pak vypustili samostatný access point. Jo. Myslím si, že tady to byly do velké míry technologické potíže to zvládnout. Jo. Hlavně oni tam mají všichni vevnitř jeden čip, který jim dělá, myslím, že Qualcomm teď. Takže než dostali čip a než si na to pak odladili svůj software, dalo jim to asi zabrat. Jo. V tuhle chvíli, pokud vím, tak už snad jde třeba Aruba reálně koupit, jo, že vy ji můžete dostat na stůl. Tak. Myslím si, že technologie, to všechno je. Tak ještě, ano, Pavle? Já jsem měl jenom dotaz, jestli má smysl kupovat teda ta ACčka, i když mám jich těch APček míň rozprostřených a přepínat je na Enko. Zatím, jo, jako současný stav. Takhle to Enko určitě bude vždycky v pásmu 2,4 GHz tam bude. A nejsem si jistý, jak jsou na tom ty zařízení, co se týče schopnosti přepnout ten 5 GHz do Enka. Jo, jak je to tam s podporou. Skoro bych si řekl, že to nepůjde. Jo. Ale je možný, že to někdo nabídne. Že tam nějakou takovouhle... Jako určitě jsou ty zařízení zpětně kompatibilní, takže by to jít mělo, jo, ale neskoušel jsem to. Většinou člověk je rád, že rozchodí to ACčko a chodí to. Tak ještě dotaz, pokud ne, tak není dotaz, tak si lehce zavěšíme do budoucna. A to je LED žárovka. Ty máme tady všude okolo nás nějaký polovodičový zdroje světla, tady jsou to asi spíš teda nějaký halogenový výbojky, ale určitě bychom tu nějakou LEDku našli. Je to polovodičový zdroj. Co kdybychom se pokusili jeho světelný tok nějak vhodně modulovat, zase najít nějakou modulaci a dostat tam nějaká data. Začínáme se bavit totiž zase o elektromagnetickém spektru, které je krásné. Tady máme dole radiové vlny, tady nahoře máme gamma paprsky. Někde tadyhle ty tenký čárky, které tam možná nebudou ani vidět, to je 2,4 a 5 GHz. Je to dohromady všude všad nějakých 100 MHz, 2,4 a 1000 MHz, necelých ještě v 5 GHz pásmu. Vlnová délka tudíž někde okolo centimetru. A když se podíváme na takové viditelné spektrum, kde fungují tady ty naše žárovky, tyhle ty naše vysílače světla, tak tam máme to viditelné, to spektrum viditelného světla je 10 000x větší. To je obrovské množství frekvencí, vlnová délka je někde v nanometrech, modré světlo je zhruba 400 nanometrů, červené je zhruba 700 nanometrů, to jsou frekvence někde v okolo 300 terahertzů. To je super. Jo. Tam můžeme vysílat, jak chceme.
V podstatě je to už 2 roky, co profesor Harold Haas na TED Global Talk prezentoval LiFi. Přenos dat, light fidelity, přenos dat pomocí viditelného světla. Využití pro Internet of Things se nabízí, protože světlo máme všude. Každé mobilní zařízení už dneska má nějaký světelný senzor, který mu umožňuje reagovat na okolní osvětlení. Jenom když ten senzor vylepšíme, dáme jich tam víc, nasadíme lepší filtraci a zpracování signálů, dokážeme z toho vytěžit užitečná data. LED zdroje světla můžeme použít jako vysílače. Co? Každý displej mobilního zařízení je podsvícený nějakou sadou ledek. Můžeme zase jejich tok, světelný tok nějakým způsobem modulovat, můžeme to použít jako vysílač. Samozřejmě musíme se vypořádat s takovým věcmi, jako jsou rušení od okolních zdrojů osvětlení, různé záblesky, odrazy a tak dále. Na druhou stranu taková technologie byla relativně bezpečná. Svítí nám to tady v místnosti a ven nám to světlo už moc neuteče. Když nechceme, aby nás někdo odposlouchával, zatáhneme žaluzie. Vypadá to hezky. V laboratořích už bylo takovýhle technologie, pomocí takových technologií dosaženo rychlostí víc jak 10 gigabitů za sekundu. Jo. Myslím si, to je moje predikce, že v horizontu zhruba 2 let se můžeme dočkat nějakých prvních komerčních produktů na bázi využití viditelného světla. Tak a příklad na závěr. Jak nedělat Wi-Fi? Myslel jsem si, že to postupně zmizí, ale jak jezdím po republice a po světě, tak zjišťuju, že to nemizí. V podstatě v každém druhém hotelu, kam člověk přijde, tak tam vidí ve vzduchu SSID. Hotel 1, hotel 2, hotel 3 až hotel N. A takhle to tam plnej seznam třeba 20-30 access pointů. Musím říct, že autor takovéhle instalace byl velmi vynalézavý, protože asi se mu nelíbilo, že o tom, ke kterému access pointu se připojí síťová karta, rozhoduje její firmware, tak on tuhle tu povinnost přesunul někam do operačního systému. Protože hold, teda když máme těch access pointů přidaných víc, každý pod jiným jménem, tak když už teda to jedno APčko neslouží, signál je slabý, tak nakonec ten operační systém uteče na nějaký jiný. Ale furt si myslím, že je to lepší nechat na tom firmwareu. Takže prosím vás, 1, 6, 11 jsou kanály a takhle nějak by to mělo vypadat, aby se nám to v té 2.4 nerušilo. A pokud možno, ne, prosím, hotel 1 až N, a všechno na jednom kanálu. To fakt nechodí. Jo? Takže díky za pozornost. Pokud máte ještě nějaký dotaz na mě, tak se ptejte, jinak tady budu ještě potom k dispozici samozřejmě. Vy tam, prosím. V jakém případě myslíte? Pokud máte centrálně spravovanou síť kontrolérem, tak ta síť donutí tu kartu případně přepnout. Jo. To samozřejmě jsme, je to otázka peněz, jako všechno, ale tenhle ten přístup v podstatě je ještě horší, tak jak je to udělané s SSID 1 až něco. Protože to opravdu to záleží na tom operačním systému. Pokud máme těch více SSID na různých kanálech, tak přece jenom slušně udělaná karta by si měla vybrat to SSID, který má lepší signál. Jo. To, jak k tomu přistupuje, který zařízení a jeho ovladače, to je pak otázka. Některé karty se zarytě držej prostě jednoho access pointu, toho prvního, se kterým se kdy spojili a nechtějí z něj utíct. Jiný naopak furt oportunisticky přeskakují z APčka na APčka jenom proto, že je tam o 1,5 decibelu zrovna v tomhletom měření lepší signál. Co to dokáže vyřešit spolehlivě, je většinou kontrolérový řešení nebo takový řešení, který má nějakou centrální inteligenci a centrální správu. Ale to jsou pak samozřejmě vyšší peníze. Tak ještě dotaz. Já musím končit. Tak jo, díky za pozornost, mějte se hezky a naschle.